Nevěřím vlastním očím, co někteří zastupitelé předvádí. Nemohu souhlasit, aby vítěz architektonické soutěže na úpravu náměstí byl znevažován a zpochybňován. Je to totiž nejlepší návrh, nejkvalitnější návrh z předložených. Návrh vybírala porota ze světově uznávaných architektů, kteří pracují ve světě a určitě vědí, co dělají. Naopak, naši někteří zastupitelé jistě nevědí, co dělají. Mám takový dojem, že je to spolitizovaná věc. To mě nikdo nevymluví.